zasvítlo zlato na blankitné obloze mezi stromy poblesk lesních sněženek. Bílé květy mraků v modré nebezdóze zvou na předjarní žůrbu jarý večírek. Skloň se na má ocelová ramena a já ti budu skálou, mostem, monzunem. Tak neposlouchej červánků slova plamena, že nikdy nezvítězí láska nad rozumem. Duje se ve větru, zimomřivě chvěje, osychá cesta i čokoláda hnědé brázdy. Jaro si hraje na mocného čaroděje, co panu sněhu do sklepení zazděl.